ztracený. Festival kreslenýho humoru. Takže dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal. Petře, prosím tě, co blázníš? Teď točíme teprve pozvánku. Ten festival je až 10. a 11. července. No jo, vlastně, promiň. Dámy a pánové, samozřejmě já vás zvu až na 10. a 11. července na 5. ročník Mezinárodního festivalu kresleného humoru sem do Františkových lázní. Čeká na vás bohatý program, včetně laureových tigrů, Xindla X, budu tady já, bude tady spousta dalších účinkujících, bude tady skvělá zábava. Takže odhoďte všechny těžkosti a přijeďte, uvidíme se, těšíme se na vás.